Zdravím všechny gamerovce a gamerovkyni. Já vás vítám u dalšího Let's Play z Mineru po chvilce. Vím, že jste docela dlouho čekali, ale snad máte radost. Konečně bude pokračování, ale možná si říkáte, proč jsem takhle jako v menu. Lidi, stal jsem se obětí trolu. Jenom trošku vám ukážu. Jo. Mám tam pár jukeboxů, ale ještě předtím, než budeme řešit tento troll, tak mi někdo něco ukradl. A vím, že to byl možná nějaký Jakub. Já potřebuji asi to obilí. Na ven tak. Oh, dobrý, Kejme je stále někde pryč. Když se podívám, tak tady mám krávu zemou. Takže, Jakube, jo, jako budeme si tam muset nějak jako vyřídit tohle. Ovšem tohle, co se stalo tady a s těma jukeboxama, to je teda víc zlý, protože Jakub, ten mi vzal krávu. Jo, je to přesně tady, nechával jsem si to. Muselo to být, hladu neporučíš, promiň mi to. O Jitku a Katku se budu dobře starat. Fantomas. Fantomas je Jakub. Já jsem to viděl, reaguju teďka na to po docela dlouhý době, ale Jakube, nebude to tak hrozný, moc po tobě chtít nebudu. Stačí, když mi to zaplatíš. Ovšem tohle je divočina teda, protože podívejte se, kolik tady mám jukeboxů. Jinak tady ten redstone mi sem nedali, to jsem tady měl připravený já, že jsem chtěl akorát točit video, ale tohle mi tady přibylo. Celý mi to tady začalo hrát a já i vím, od koho to je samozřejmě, protože ten dotyčnej mi to napsal, že hele čau, máš na ostrovu překvápko, takže lidi, tohle je tohle je malá válka zatím, jako tohle je nepřípustné. Jo, a tady je i ten vzkaz a doufám, že mi to teda nedali do těch hub. Jo, tak ještě nejsou tak chytří, aby to skovávali do hub. Tak to jsem čekal, že těch jukeboxů tady bude víc, to bychom poměrně mohli rychle dát dopryč, uvidíme, kolik jich bude zakopaných, ale jdeme si přečíst tady ten vzkaz. Vím, že máš rád muziku. Jo, mám rád Marshmallowna třeba, mám i nějaké fotky na svém Instagramu, mám i jeho masku, vlastně se můžete podívat na můj Instagram, jsem na Instagramu gamer. Ale jdeme dál číst. Přišlo mi, že na ostrově je to nějak potiché. Pomohli jsme ti to tu trochu doladit. S láskou Cuky a Mori. Ale hlavně Cuky, dámy a pánové. A já už jsem přemýšlel, lidi. Já už jsem přemýšlel, co bysme tak mohli udělat. A mě už i něco napadlo. Miner.cz Členové. Něco mi tady nesedí. No. Jo? Já si myslím, že... teďka to je lepší. Oh. Jo, takže tak, no. Jako chtěl bych říct, že vysoce nedoporučuji, aby si dělal něco dalšího Cuky. A chtěl bych říct, že kdyby si nezačal trolit, všechno mohlo být v pořádku, všechno mohlo být normální. A věřím v to, nebo tajně doufám, ne Cuky, ale teďka Mori, tajně doufám Mori, že tě těžce uplatil, anebo že tě něčím hnusným, bodlým a zlým vydíral, že si do toho šel. Aha, reklamní leták. Jsi Sloan, aha. Jste unavení z neustálého kopání, stavění a zase kopání. Chcete si konečně užít zasloužený odpočinek? Tak navštivte novou Syslovou cestovní a... Ježíš, já čekal, že to bude stavitelská agentura, protože Syslové jsou hrozný staviči. Tak jsem čekal, že bude stavět. První tři zákazníci mají 30% slevu.
To je vtipný. Jsem vůbec nevěděl, že to tady mám. Možná ještě nějaký další věci tady objevím, protože lidi, já jsem tady fakt docela chvilku teďka nehrál. A jdeme to postupně všechno sundat. Jinak mezi tím bych se chtěl bavit vlastně o tom, proč teďka delší dobu nevycházel Miner. Je proto víc důvodů, ale ten hlavní je ten, že jsem to nechtěl točit z donucení, nebo že bych jako musel z donucení, ne, ale to jsem řekl divně, z toho, že bych jako musel, ale fakt jsem si říkal, že vlastně budu chtít točit, až vlastně na to budu mít dobrou náladu, až se mi bude vlastně jako chtít. Já jsem sem většinou chodil hrát po večerech. Jo, vy jste vlastně neviděli tohle. Teď mi došlo, že jsem vám tohle vlastně neukázal, protože tady je, dámy a pánové, hodně změn. To sice musíme projít. Mně to došlo až teď, jak jsem říkal, že jsem to točil jenom po večerech a že jsem vlastně u toho odpočíval a vlastně taky i hodně času jsem dal i do toho serveru, protože vlastně tady máme hodně upravený server, některé věci máme udělaný na míru, aby vlastně nás tady mohlo hrát co nejvíc, což je vlastně nevýhoda těch novějších verzích. Jakmile vám tady hraje víc jak 10 lidí a nemáte upravený Minecraft, tak prostě velký špatný a můžu zaklepat, že vlastně jako se to podařilo nějak upravit a že vlastně díky tomu nás tady může hrát víc současně a díky tomu se mohl nabrat i nový členy. Vlastně to můžete vidět i na novém webu Miner, to jsem taky vlastně jako řešil ve volném čase teďka a doufám, že se vám ten web líbí. Myslím si, že se povedl hodně a to byly takový ty hlavní důvody, ale ten nejhlavnější byl samozřejmě, že jsem chtěl točit až vlastně budu nějak jako hodně chtít a to teďka nastalo, takže můžete očekávat častější videa z Mineru a jo, tady dole potom tam budu muset jít a teďka už nám chybí jenom posledních jako pár. Já si myslím, že teda ten můj revenge za to, co jsem vlastně udělal na tom webu, že ne. 5 minutes later. Jo, vlastně tady ta huba stejně bude muset pryč, protože to je nahoře na tom. To by bylo divný. Tady to vlastně bude mít víc pater, když už jsme tady, tak si to můžeme ukázat. Já jsem původně přemýšlel nad věcí, že pouze tady v té části by se měl barák. A že by to potom šlo do výšky, což zrovna u tady toho krajního to možná taky bude, že tam ještě potom bude jedno patro, bude to hodně prosklený, protože jak můžete vidět, mám shadery, ty jsem mimochodem nainstaloval i Alkanovi, takže pokud vlastně u Alkana ten Minecraft vypadá hodně podobně, jako hodně, tak to není náhoda, protože on chtěl jako poradit s tím, tak s tím jsem mu taky pomáhal Alkanovi. Mimochodem jeho let's play jsou mega vtipný, protože jak vlastně Alkan tady objevuje všechno, tak z toho má takový ten first feeling, který já už z toho bohužel nikdy mít nebudu a dost dobře si pamatuju, když jsem poprvé našel slimy v Minecraftu, já myslím, že se zblázním, prostě byl jsem z toho udivený úplně jak on a úplně mi připomíná mě. No tak teda další budou pravděpodobně asi všechny dole. Čas je 14 teďka, takže ještě spát jít nemůžu, aby se vám to chtěl ukázat za dne. A tady doleva ještě nepůjdeme, protože tam je to úplně nádherný. To byla první hala, kterou jsem já tady stavěl. Šíleně dlouho jsem to kopal, šíleně dlouho jsem to tady vymýšlel, takže doufám, že se vám líbí tahle stavba. A pokud jo, tak samozřejmě budu rád za každý like, pokud jste ho už náhodou nedali, protože tohle mi dalo fakt zabrat jako šíleně moc, než jsem to vyměřil, vypočítal. Budu tady mít i různý tajné cesty a tady vlastně bude taky potom jedna cesta, je to přesně vycentrovaný, pěkný a tady něco slyším. Jo, jo. Takže on asi dal takhle pod každej. Ty, on jich tady dal víc a to slyším zprava zleva. Mně přijde, že by měl být tady někde. Jo, je to tak. Je to tak. Takže máme další. To jako musel jsem se docela dost prokopat. A tak tady.
Hnedka u portálu. Já jsem to tady celý rozkopal okolo, ale šíleně lidi. Nebude hnedka... Jo. Jo, to by bylo. Tyjo, ten musí být někde tady. A, mám ho. No, jasně, super. Tak docela náhodička, že jsem tady ten našel. Počkej, já jsem těžil fakt nad ním a nevšiml jsem si toho. Já si myslím, že mi to možná dali tady pod tu podlahu někam. Jo, jo, jo. Je to tak. Chtěl jsem vám to sice ukázat bez té hudby, ale koukejte na to lidi. Tady to je věc, která se mi extrémně líbí. Mám tady prosklený takhle jedno okno. Tyjo, dle mého to vypadá úplně božsky. Přemýšlím, že ještě nějaký další okna tady po stranách upravím, ale tohle nádherný. A přesně tady jsem si i myslel, že budou ty další na tom středu. Takže už asi jenom jeden. Jinak já mám v plánu teda, když už se budeme bavit o těch stavbách, tak hrozně moc jsem chtěl použít sklo. A co nejvíc, aby jsem využil potenciál těch shaderů. A hlavně, jak jsem říkal, nemám tady moby, takže to osvětlení můžu mít úplně perfektní. Eňuňuňo to může být tady. Nemusím tady dávat zbyteční torčky někam kvůli tomu, aby se mi spavnovaly mobové nebo tak. A potom jsem ještě vymýšlel schody a vlastně prostory mezi vlastně těma jednotlivýma kruhama. A hrozně se mi líbí, když vlastně ve středu se to takhle propojí tou bílou. Původně jsem tady měl stoneový věci, ale myslím si, že takhle to prostě vypadá jako fakt pěkně. A tady to bude asi pravděpodobně hlavní místnost, kde bude hodně podlaží, takže... No, se mi zdalo, že jsem slyšel, ale... Já budu teďka úplně paranoidní z toho. No jeden tady ještě někde je, ten bude asi venku. Nicméně teda tady to bude taková hlavní místnost, která bude mít víc podlaží. Budu tady mít vlastně vstup i dolů do dolů. No a vlastně jo, tady to můžu zrušit konečně, protože tady bylo napsaný od Jakuba, že si ode mě vypůjčil ty krávy. Tady to chci stejně skopat. Jo. No, tak možná ještě nějaký najdu. Ale doufám, že už jich to moc nebude. Dle mého ještě tam bude jeden. Na té druhé straně. Tam se ještě půjdeme rychle podívat. Ono to vypadalo z začátku tak jako nevinně, ale... No, tady někde nějaký bude. Houby nebude, že? Jo, jinak s těma houbama. To je taky hrozně pěkný. Já jsem tady podsvítil jednu houbu. Jenom tady tu. A to vypadá úplně o dost lépe. Když se na to podíváte, takhle. Jak ta houba vypadá. A tady ta druhá, takže chci udělat takhle podsvícení do každý té houby, že bychom to mohli takhle jako vypimpit. Tyjo, jako mám tady velký plány s tím ostrovem a doufám, že budou brzo vycházet let's play a že se mi to bude dařit. Chtěl bych být teďka jako hodně aktivní a hodně točit. A potom vlastně věci, které jsem tady připravoval, jsou tady ještě dvě novinky, které tady mám, a to skeleton koně. Vlastně když se vám spavne skeleton kůň, a je na něm skeleton, tak když vlastně zabijete toho skeletona, tak už se automaticky ochočí. Jednoho jsem tady stihl zahrabat a toho druhého ne, protože mi někam zdrh. Myslel jsem, že jsem o něj dokonce i přišel, ale to jsem až... Oh, to jsem nechtěl, kámo, sorry. Jo, určitě tam skočíš, prosím, já ti věřím. Oh yes, super, tady jsi v bezpečí, bráško. Buď v klidu, bude to jenom dočasně, ty stejně nepotřebuješ jíst, z tebe by to vypadlo. Takže to je v pohodě. No a tady potom mám druhou novinku, a to, že jsem vlastně si udělal takovou farmu automatickou na vlnu. Sem se mi to sbírá. Ty už 43 už. To je hustý. A funguje to lidi úplně jednoduše, protože jak můžete vidět tady ten dirt, který je vyžraný, tak hnedka vedle něj mám tady, akorát jsem zapomněl na název, ale je to blok, který dokáže poznat změnu stavu a vlastně jakmile se změní ten blok, to znamená, když doroste,
A když vlastně to ta ovce sežere, tak se tady zapne redstone, tady jsem měl nůžky, mám jich tam ještě poměrně hodně, ty se aktivujou. Díky tomu, že tady mám vlastně minecart a hopper v něm, tak to propadne a hodí se mi to do bedny. Takže tady to chci hodně rozšířit a možná si říkáte, proč bych potřeboval farmu na vlnu. První věc, která napadne asi každého, že bych si mohl udělat obchod. Ale ne. Já si nebudu dělat obchod na vlnu. To, nebo možná i jo. Ale není to ten hlavní důvod. Já jsem totiž na jednom streamu, který jsem vlastně zapal tak 2 týdny zpět, že jsem chtěl jen tak hrát, tak mě napadlo, že by se mohl postavit obří nápis miner, který můžete vidět právě zde. Tak. Jo, to je ono. A potom, když si vezmete živou mapu do ruky, tak z toho takhle potom můžete udělat pěkný obrázek. A to je věc, kterou já bych chtěl prodávat na lobíčku. Ovšem nepřijde mi to... je to pěkný, ale není to dokonalý. Ale chtěl bych to určitě o dost víc vylepšit, takže mám už připravený plánek, jak přesně udělám ty písmena. Bude to větší, bude to vycentrovaný a vlastně ty texty, to miner, tak to bude celý bílý. A říkal jsem si, že bych mohl použít kvarc, ten je prostě jako nejhezčí, ale to je moc drahý. Pak druhá varianta, která mě napadla, vlna. A pak vlastně druhá varianta by byla, že bych z té vlny udělal koberce. Díky tomu, když by potom třeba byla bouřka a třísknul by tam blesk, tak by mi to neschořelo celý, ale schořily by pouze ty koberce a vlastně pod tím by byl třeba cobblestone, něco levného. A možná úplně jako nejlepší varianta je udělat to ze sněhu. A vypustit tam nějaký sněhuláky, oni se tam rádi projdou, ale asi bych to stejně nejdřív zkusil tady z té vlny. Tohle by byly věci k mineru, řekl jsem tady hrozně moc informací, asi ten dnešní díl i takhle ukončím, on už je poměrně i takhle sám o sobě dost dlouhej, takže doufám, že se vám líbilo video. A zase u nějakého let's playe, mimochodem, ještě předtím, než to ukončím, koukejte, jak vypadají pěkně ty podsvícený houby, že jo? A tady vpravo nejsou podsvícený a tady jsou. To je prostě pěkný.